tma venku tmoucí, praskej živý ohni. Dej světlo jizbě, teplo starým kostem. Pes čenik zvedl, větří v stínu vlka. Pokojno doma začne vyprávění. Na rouno ovčí usedla si žena. Z plavně souká přízilněnou. U jejich nohou pozasněný chlapec pozorně hledí na dědova ústa. Tma venku tmoucí, praskej živý ohni, podobu ozař boha Radegasta. Sluneční kotouč, hada hospodáře, do koutů zažeň černé stíny běsů, ať splinou s tmou a neškodí už lidem. Sám, co kdy slýchal z vyprávění starců prastaré zkazky, živou paměť rodu, předává vnuku sedbu mladé zemi o vlčích jamách, zmeku, o bludici, jež nastražuje bludný kořen lovcům, zavádí z cesty, do močálu stáhne. O slavných bitvách s jasným vojevodou, o recích, které proslavuje píseň, u ohnišť pastev zpívaná vždy znova, neboť vždy znova pokolení nové, zbraň musí zvednout za odčinu rodnou. Tma venku tmoucí, praskej živý ohni. Dej světlo jizbě, teplo starým kostem. Pes zvedl, větří v stínu vlka. Či nepřítel to škůdce domoviny? Hoch, pozasněný, zadívá v dálku. Obzírá dlouze tvář prastaré vlasti. Temena horská, rovin mírnost plavnou. Z pralesů slyší křepce kráčet řeky. Len zavlnit se, praskat klasy žitné hrdiny zmírat moraniným šípem. Sám vypraví se na pouť po otčině. Hrdinským činům zasvětí svůj život.